Odpolední sobotní zápas Tipsport ligy sehráli Brňané se Sigmou Olomouc za umělého osvětlení a domácím chvíli trvalo, než se pořádně rozkoukali. K prvnímu gólu se Sigma dostala poměrně snadno po srážce brankáře Bureše a Paška. Jehož trenér Beránek zkoušel na pravém beku. Do prázdné branky pohodlně doklepl míč Pospíšil a zahřál tak hrstku hanáckých fanoušků. Těsně před přestávkou srovnal po standardní situaci Kalivoda. Jehož centrovaný míč našel hostující gólman Bárta až v síti. Určitě to byl centr, ale trenér nás nabádá, aby jsme to kopali, prostě snažili se tím obloukem trefit bránu a takovýhle gólu padá spoustu, že to tam propadne, nikdo to netečuje a gólman reaguje na pohyb hráčů a spadne to do brány, takže tenhle směr jsem chtěl a že to tam takhle spadlo, tak to je i dobrým náběhem kluků. Trenér Beránek Davida přesunul z pravého kraje zálohy víc do středu a jeho výkonu to evidentně prospělo. No tak určitě si myslím, že z toho prostředka mi to sedí víc a říkám, no tak jsem tam víc v kontaktu s míčem a asi tenhle post, na tímhle postu se cítím líp. Kuriozní branky padaly i ve druhém poločase. Olomouc šla opět do vedení po nešťastném odkopu Jílka, který přeloboval Bureše. Na obratu ve skóre měl velkou zásluhu Petr Čoupek. Nejprve nastřelil jednoho z olomouckých obránců, od něhož se míč odrazil za záda gólmana Bárty. No tak vlastně byl to break, tam jsem to vzal na sebe, sekl jsem si to do prostředka, zkusil jsem to vypalit pravačkou a nešťastně to tečoval, nebo pro nás šťastně to tečoval jeden z obránců a spadlo to tam. O chvíli později pak skončil Čoupkův odvážný průnik Petrovým faulem, po němž následoval pokutový kop. Penaltu s přehledem proměnil Brazilec Elton Lira a při oslavách gólu se v českém mrazu natolik zahřál, že v závěru ještě připravil jasnou pozici pro Tomáše Doška, který pečetil na konečných 4-2. Také diváci ve skyboxech viděli ofenzivní výkon domácího týmu, jenž mohl být odměněn ještě dalšími brankami. Nejblíž byl Martin Živný, jenž málem zaskočil Bártu dalekonosným pokusem. Po spálené superšanci mohl zpytovat svědomí i Tomáš Došek. Brňané si už po druhém utkání zajistili postup do čtvrtfinále Tipsport ligy, který oslavil malý ohňostroj. Co na tom, že ho odpálili fanoušci Sigmy? Celkově vyzněly oba sobotní zápasy velice pozitivně, přestože první týden přípravy byl podle odezvy hráčů hodně ostrý. Tak určitě musím říct, že začali jsme z ostra, ty tréninky jsou náročné a zase si myslím, že spousta věcí je tam takovou formou, že nás to jakoby baví, když samozřejmě náročný to je a říkám, tady ty zápasy jsou pro nás takovým nejlepším tréninkem a ta herní praxe je de facto to nejdůležitější, takže určitě je to zpestření a my jsme rádi, že si můžeme takhle zahrát. Musím říct, že ten první týden byl hodně náročný, máme to v nohách hodně naběhaný, ale myslím, že jsme se s ním porvali výborně a hráli jsme to super. Vlastně správná kondiční příprava má být hodně tvrdá, to zatím pan Beránek splňuje. Zápasovou zkoušku si odbil černohorský stoper Darko Vukašinovič, který si dokázal získat brněnské fanoušky. Ovšem Miroslava Beránka příliš nepřesvědčil.